Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Jana. Sláva tobě. Ježíš chodil po Galileji. Po Judsku totiž chodit nechtěl, protože mu Židé ukládali o život. Blížily se židovské svátky stánků. Když jeho příbuzní odešli na svátky, odebral se tam i on. Ne veřejně, ale potajmu. Někteří lidé z Jeruzaléma se ptali, není to ten, kterého chtějí zabít? A hle, mluví veřejně a nic mu neříkají. Snad nepřišli před ním muži skutečně k přesvědčení, že je to Mesiáš? Jenomže o tomhle víme, odkud je. Ale až přijde Mesiáš, nebude nikdo vědět, odkud je. Proto Ježíš, jak učil v chrámě, hlasitě zvolal. Ano, znáte mě a víte, odkud jsem. A přece jsem nepřišel sám od sebe, ale poslal mě ten, který je pravdivý. Vy ho neznáte, já ho znám, protože jsem od něho a on mě poslal. Tu by ho byli rádi zatkli, ale nikdo na něho nevstáhl ruku, protože ještě nepřišla jeho hodina. Slyšeli jsme slovo Boží. Bratři a sestry, dnes bychom měli pokračovat a zamyslet se nad tématem, jak říkal páter František, cesta modlitby. A myslím si, že ta odpověď žalmu mi hodně k tomu pomáhá, nebo nám tak jako uvádí do toho tématu. Ubožák zavolal a Hospodin slyšel. Právě to je ta modlitba. Je to cesta, která nás spojuje s nebeským Otcem, s Hospodinem. A provází nás na každém kroku našeho života, našeho duchovního putování. Minulý týden páter Josef hovořil o tom, že Pán Ježíš nás učí, abychom se v modlitbě, v plné důvěře těch dětí a odevzdanosti obraceli právě na Boha jako na našeho Otce. Ale naše modlitba má směřovat také k němu samotnému, k Pánu Ježíši. A myslím si, že není pochyb o tom, že právě v raných dobách směřovala modlitba přímo k Ježíši. V Matoušově evangeliu volal slepý Bartimájos před Jerichem. Synu Davidův, smiluj se nade mnou. Bartimájos volá a křičí. On tluče svým křikem na dveře na Boží srdce. A Pán Ježíš jeho křiku naslouchá. Bartimájova modlitba se právě dotýká toho Božího srdce a otevírá mu dveře spásy. Pán Ježíš si ho nechá zavolat a rozmlouvá s ním. Žádá, aby vyjádřil svoje přání. A to je velice důležité. Tehdy se křik stává prosbou. Mistře, ať vidím. Kolikrát i my v životě křičíme, nadáváme, místo právě, aby se ten náš křik stal prosbou, stal modlitbou. 2 zvednuté ruce a hlas Bartimája přitahují Boží smilování. Stali se mu záchranou. A Ježíš mu řekne, jdi, tvá víra tě zachránila. Víra, jak jsme viděli u Bartimája, je voláním, které se stává prosbou. Prosit Boha je výrazem naší závislosti. Jako stvořené bytosti jsme ve všem odkázáni na toho, od něhož máme všechno. V němž žijeme, hýbáme se a jsme. A prosíme-li Boha, prokazujeme mu úctu. A zároveň se v té prosebné modlitbě nachází i ten prvek toho klanění, uctívání. Naše modlitba k Otci. A pro naši modlitbu k Otci není jiné cesty, než je Kristus. Naše modlitba je společná, tak osobní, ústní nebo vnitřní, právě přichází Otci
když se modlíme ve jménu Ježíše. Celá modlitba církve, která je právě živena Božím slovem a slavením liturgie, nás učí modlit se k Pánu Ježíši. I když se především obrací k Otci, zahrnuje modlitby, ve kterých se obrací k Ježíši. K jménu, které obsahuje všechno, které dostává Boží syn při vtělení. Jméno Ježíš. Boží jméno je pro lidské rty nevyslovitelné, jak čteme v knize Exodus, a Židé to dodržují dodnes. Oni nevyslovují Boží jméno. Avšak právě Boží slovo, tím, že na sebe vzalo to naše lidství, nám je dává a my ho můžeme vzývat. To Ježíšovo jméno obsahuje všechno. Boha i člověka, celou krásu stvoření, ale i spásy. Modlit se tedy k Ježíši, to znamená vzývat ho a volat k němu v nás. A kdokoliv vzývá jeho jméno, přijímá Božího syna, který ho miluje a vydal se za něho. Právě vzývání Ježíšova jména, z toho se vyvinula jak na východě, tak na západě taková tradiční modlitba, většinou předávaná mnichy. Ježíši Kriste, Boží synu, Pane, smiluj se nad námi hříšníky. Je to právě modlitba, která vyjadřuje tu naši lidskou bídu a milosrdenství Spasitele. Právě vzývání Ježíšova svatého jména je takovou nejprostší cestou té neustálé modlitby. Jak nám říká Pán Ježíš, já jsem cesta, pravda a život. Nikdo nepřichází k Otci než skrze mne. Právě modlitba skrze Syna k Otci. A na jiném místě v Evangeliu nás Ježíš ujišťuje o vyslyšení takovéto modlitby. Což je mezi vámi otec, který by dal svému synu hada, když ho prosí o rybu, nebo by mu dal štíra, když ho prosí o vejce. Jestliže tedy vy, ač jste zlí, umíte svým dětem dávat dobré dary, čím spíše váš Otec z nebe dá Ducha Svatého těm, kdo ho prosí. To čteme v Lukášově evangeliu v 11. kapitole. A právě zvláště v tomto textu je vidět, že Ježíšův výrok není přislíbením nějakého magického účinku modlitby. Neslibuje ovládání Boží moci. Ale jde o to, že nebudu nikdy zklamán, když modlitbu chápu jako projev důvěry, že mi Bůh vždy dá to, co je pro mě nejlepší, to, co je pro mě dobré. Bůh mne z lásky nejen stvořil, ale jako právě dobrý otec mi dává to, co vede ke spáse. A těm, kdo ho prosí, Otec z nebe dává Ducha Svatého, tedy těm, kdo ho prosí, dává Bůh sám sebe. Ježíš zdůrazňuje tuto prosbu právě v jeho jméno ve chvíli, kdy slibuje dar Ducha pravdy. A my jenom pod vlivem Ducha Svatého můžeme říci, Ježíš je Pán. A kdykoliv právě začínáme se modlit k Ježíši, Duch Svatý nás předchází právě tou svou milostí a přitahuje na cestu modlitby. A Duch Svatý, který se v nás modlí, nám přichází na pomoc. Vždyť ani nevíme, jak říká Pavel, oč se máme modlit. A sám Duch se za nás přimlouvá vzdechy, které nelze vyjádřit. Právě v Duchu Svatém se my podílíme na modlitbě Ježíšově a společně s ním voláme k našemu Otci. A tak v modlitbě smíme zakoušet úplně tu stejnou blízkost k Otci, jak ji žil sám Ježíš. Myslím si, že každý z nás té hloubi své duše toužíme po Bohu. A právě Duch Svatý v nás rozněcuje tu touhu po Boží lásce. Duch Svatý se modlí v nás. A my mu jen musíme v tom svém srdci poskytnout ten prostor, aby nás uvedl do té důvěrné lásky k Otci.
Právě Duch Svatý je tím, kdo nás přibližuje k Bohu. Je ten, kdo nás přibližuje k Bohu. A umožní nám komunikovat s ním, s Bohem. Právě ta modlitba v Duchu Svatém je způsobem, jak se otevřít té Boží přítomnosti a lásky ve svém životě. Duch Svatý nás posiluje a vede ve víře, naději a lásce. A umožní nám porozumět ten Božím plánům pro naše životy. Kdybych to měl celé tak nějak shrnout, co jsem chtěl říci, tak právě to Ježíšovo lidství je cesta, kterou nás Duch Svatý učí modlit se k Bohu, k našemu Otci. To je ta cesta skrze Krista, s Kristem a v Kristu. Svatá Terezie z Avily, kterou papež Pavel VI. Vyhlásil za učitelku modlitby, napsala o modlitbě, že duší každé modlitby je rozměr jedinečného dialogu lásky. Modlitba není závislá na konkrétních formách, ale je svobodným vyjádřením lásky dvou osob, které po sobě navzájem touží, které hledají, jak se k sobě navzájem co nejvíce odevzdat. To by měla být cesta naší modlitby. Ani my nejsme ve vztahu s Bohem právě schopni ničeho, pokud nemáme nejprve tu nejhlubší vnitřní jistotu a zkušenost právě té osobní Boží lásky k nám. A naše modlitba je odpovědí na tuto lásku. Modlitba je vždycky něco neopakovatelného. Stejně jako je neopakovatelný člověk. Takže je to zcela osobní zkušenost. V tom tkví její krása, ale také náročnost. Myslím, že neexistuje nějaké univerzální schéma naší modlitby, po kterém bychom mohli sáhnout a použít. My si musíme dát tu práci při objevování vlastního způsobu, jak navazovat a udržovat ten a rozvíjet vztah s Bohem. Je to takový proces. A právě doba postní má být výzvou a inspirací pro každého z nás, abychom tak nějak prohlubovali svou cestu modlitby. Protože s modlitbou je to stejně jako s konáním dobrých skutků. Všichni k nim máme nějaké vlohy a v každém člověku nějak dřímá ta touha konat dobré skutky. Tak touha, stejně v nás dřímá touha modlit se. Ale musíme ovšem chtít. Musíme se rozhodnout a skutečně jednat a konat ty dobré skutky. A stejně je to s modlitbou. Aby se člověk modlil, musí chtít. Nestačí nějak čekat, že se modlitba spontánně objeví v mém srdci, že ucítím chuť modlit se právě teď, kdy mám čas. Musím chtít a bojovat o to, aby se skutečně modlil. Takže cesta modlitby je také cestou učení se modlit. A myslím si, že takovým prvním krokem na této cestě modlitby je uvědomit si naši potřebu modlit se, potřebu spojení s Bohem. Ono je snadné zapomenout na právě důležitost modlitby. Avšak když si uvědomíme tu naši závislost v uvozovkách na Boží milosti a potřebu Božího vedení ve svém životě, tak už jenom to uvědomění a touha po té modlitbě nám otevírá právě dveře ty modlitby. Jako cestě k nalezení smyslu a té svatosti v našem životě. Druhým takovým krokem je vytvoření si prostoru pro modlitbu. Já vím, že žijeme v době plné takových rušivých vlivů, závazků a povinností a často se může zdát obtížné najít si právě klidný čas a místo pro modlitbu. Avšak
právě v takových okamžicích je modlitba nezbytná. Může to být pouze krátký okamžik ticha uprostřed rušného dne, kdy se soustředíme právě na Boží přítomnost. Když jsem ještě předtím pracoval v hotelu, tak vždycky přes den tam se nedalo kdy modlit, ale vždycky jsem se snažil aspoň tu chvilinku, minutku, dvě, kdy si člověk uvědomí, že prostě ten Bůh je s ním i v té práci. A třetím krokem je právě využití těch různých forem modlitby. Modlitba není jen o opakování slov, ale o setkání s Bohem ve svém srdci. Může to být právě modlitba slov, kontemplace, meditace nad písmem nebo tichá adorace před nejsvětější svátostí. Ale důležité je najít si způsob modlitby, který pomáhá právě tobě prohlubovat vztah s Bohem. Někdy se může stát, že naše modlitba přichází jako povinnost nebo rutina a přestáváme vnímat právě její hloubku a význam. A proto je strašně moc důležité si uvědomit, že v první řadě jde o tvoje setkání se živým Bohem, který tě miluje a slyší tvůj hlas. A stejně jako u Bartimája touží, abys vyjádřil svoje přání, svoji prosbu. A konečně následování Ježíše ve svém životě. Modlitba není jen o setkání s Bohem, ale také o naslouchání jeho slovu a následování jeho příkladu ve svém každodenním životě. Pán Ježíš nám ukázal tu cestu lásky, slitování a odpouštění. A modlitba je právě prostředkem, který nám pomáhá žít podle jeho učení. A v inspiraci pro naši cestu modlitby může být i život světců a světic. Jejich příběhy a učení nám mohou sloužit jako vzor a povzbuzení v našich vlastním duchovním životě. Mnohdy žili úplně obyčejný prostý život víry a modlitby. A jejich příklad nám může pomoci nalézt to hlubší spojení s Bohem. Bratři a sestry, tady cesta modlitby je takovým neustálým putováním, které nás právě má přivádět blíž k Bohu a pomáhá nám růst ve víře. Každý z nás cestu modlitby může procházet s odlišnou intenzitou a různým tempem, ale jedno je jisté. Skrze modlitbu nacházíme to spojení s Bohem, který nás nikdy neopouští a vždycky nás provází na naší cestě životem. Tak ať nás tato cesta vedoucí k Bohu naplňuje tou pokorou, vděčností a radostí, protože věříme, že každý krok na této cestě nás přibližuje k Bohu, který je zdrojem života a lásky v našem životě. Amen.